Zdravím vás, nového videa, tentokrát bude 9. díl z Kingdoms of Amalur Reckoning. Jsem přesně tam, kde jsme minulé epizodě skončili, což je tady v tomhle v tom kempu těch Jotunů, kde jsme vlastně, kde máme za úkol zabít toho vojevůdce, nebo jak oni mu říkali, teď nevím, korunka, nebo tak nějak, těžko říct, každopádně jdeme teda dál. Minulý epizodě jsme to tady zakončili v půlce toho questu, takže dneska bychom to dodělali a uvidíme, kam se dostaneme potom. Už by se fakt docela hodilo, kdyby mě to poslalo do nějakého města, pak by se to hodně hodilo. Ale nedá se nic dělat. Tak, bum. Paráda. Tak, padne z tebe něco, nebo ne zase? Tady z těchhle nic nepadá, tyjo, z těch jotunů hloupých. A my, že mají takový hustý velký kladivo, který nemůžeme sebrat nikdy. Kdybychom mohli sebrat, je to taky docela cool. Tak, tady máme nějakou čestku, tak se podíváme. Průměrná, jo. Tady jsou všechny čestky zamčený, tyjo. Tak, kvalitní železné díky, ocelový štít, tohle můžeme vzít, ty jo, už jsou tady větší léčivý lektvary, jo, hustý. Hustý, ty pak taky asi budeme hodně používat, bych tak řekl. Tak, to mám, vidím dalšího jotuna. Nějaký vlčíky, tak zabijem vlčíky prvně. Tak, paráda. Kolik máme poušňů ještě? Už jenom 8 zas, jo. Máme těch mana poušňů fakt spotřebu brutální. Tak, další větší léčivý lektvar, paráda. To mám vidím do dalšího tuny. Ale kde máme toho bosíka hloupýho? To tady budeme muset ještě celý takhle hloupě obejít, jo. OK. Tak, trochu se nějak seřaďte. To na vás můžu aplikovat pěkně. Ojoj. A já mám jít do země. Co tě ta země udělala, co? Ne! Fuck off, man. Umři. No, vy toho vydržíte už nějak víc! Tak, paráda. Na sebe dokonce. No, padlo z tebe 100 zlata, wow. Ne, to jsem nechtěl, tak. Jdeme dál. Tak, tady máme zase nějaký vlčíky. O ty se rychle postaráme. Bum tě. Tak. Nám došla mana zas, sakra, tak. Fakt bych už potřeboval to hloupý město. Tak, tohle co si vezmu, zbyt tady můžu nechat. Taký zlato zase. Jakože by to padaly zatím nějaký dobrý item, to se taky úplně říct nedá. Takže já jsem si tě ani nevšiml, vlčíku. Prák. Co jsem to teď řekl? Tak, jdeme dál. Nějaký hloupý jotuny tady zase máme. Oj! Bum vás. Bum. Paráda. No ale jakože padá 200 expus obou na jednou, takže 100 expus jednoho. To není nějak úplně nejlepší na to, kolik mají životu, ale bohužel se s tím nedá nic dělat. No tady máme nějakou okouzlenou tu. Průměrný, jo, OK. Tady je všechno průměrnýho. Paráda. Talisman, rozhodčí žezlo. Hele, konečně nějaký nový žezlo, tak to si vezmu. A doufám, že bude lepší než to, co máme teď. Protože to už jsme hodně dlouho nezlepšovali. Rozhodčí žezlo. Ty kráso. To je hodně lepší. Ale my teď hodně používáme to s tou prvotní magií, že jo, protože to je taky hodně dobrý. Jelikož tím pak dáváme větší damage s tím, s normálníma skillama. Fucking hell, man. To se naplánoval úplně debilně. Tak. Ale no tak. Fuck off. Ještě do prdele, vlčícej. Došla zase mana, si až srandu. Ta mana tady fakt se spotřebovává brutálně rychle. Tak kde seš, jo, tu ne, už mám tady nabitý to. No, super, no. A teď vyjdou! No, to jsou vychcený hovada. Bum, tak. Kam to střílíš, ty ocasy? Tak, obum tě. Tak jo. Česká, tady hnedka za ním, u ní špekoune, tak.
Mrzivá hůl vodící, hele, nějaký nový čakramy, by se taky mohly hodit. No ty se pak můžeme podívat, po případě je prodáme, pokud by byl nějaký špatný. Až se dostaneme teda k nějakému prodavači, nebo obchodníkovi teda. Tak, to už je ten boss? Jo. Tak, ono má prý kolem sebe teda nějaký ty kobalty. Nebo jak ono se oj, tu jsi nějaký nabustěný. Který mu healujou životy, takže životy si bude muset postarat prvně. A který mu hlavně dává nějaký hloupej štít. Ne! Fakt, ale on mi teda skoro nic nedělá, upřímně. Ale rozhodně si kvůli tomu stěžovat nebudu. Tak, paráda. Kobalti jsou mrtví. Takže teď už seš to jenom ty a já, kamaráde. Takže použiju tohle. A jdeme na to. Jak nic, kámo, jak nic. Myš dvě. A nestihli jsme to, sakra. Ale dalo mi to level up. Tady jsme asi měli být už dřív, no, protože... Ojojoj, už nějaká nová zbraň tady padá. Paráda, ale to vypadalo jako mečík, takže to je nám asi docela k prdu, no. A tady ještě čestka, těžká, ok. Konce jsme i level upli, což je taky nice. Tak, paráda. Malý úlomek ledu zase jenom, tamhle ještě jedna začarovaná čestka, takže proto si taky ještě zajdu. Pak level upnem a podíváme se na tu zbraň, co jsme dostali. A já jsem to nestihl. Hej, stihl jsem to ještě tak. Nový žezlo, paráda, to si vezmem. No, vezmu si to všechno, nevezmem, protože už mám zase plný inventář. Tak, budeme si level upnout. Ale, zvýšit úroveň. Tak, hodíme to do přesvědčování. Cena podplácení při spáchání zločinu je snížena o 40%, zvyšuje tvoji šanci na přesvědčení druhých podle tvých představ. Já hodíme to do toho. Tak, a tady to švihnu. Švihnu to třeba, ty já nevím do čeho. Dáme to tady do toho, jelikož to je buff vlastně, že jo? Který nám snižuje to, damage, který dostáváme. Ale už jsme si tady odemčili novou kartičku, paráda. Mžik, teleport na krátkou vzdálenost, nahrazuje uhýbání. Oj. Tak, podíváme se na tu zbraň ještě. Tady máme ty nový čakramy teda, to jsou docela nic moc, teda upřímně. A tady máme nějakou zbraň. Oj, to je hodně pěkná. Tak, teď nevím, který žezlo jsem měl u sebe. Tohle to myslím, ne, tohle to. Pěkná zbraň, musím říct. To je nice, to je hodně nice. Nějaký originální uhýbání aspoň. Tak, skočíme dolů, nějaká čestka tady možná. Hornot, ok, tak jdeme ještě dolů. Tady, hele, tady je čestka. Zase snadná, tyjo, tady to fakt všechno potřebuje pak klíč, tyjo, ještě, že jich máme tolik. Tak, kladivo svítání, to si nevezmeme, protože máme plný inventář zase, ty vole. To je tady taková nouze od debilní ty. Debilní prodavače, nebo co? Vetež, zničit vše, ano. Tak, vezmeme to kladivo, protože to bude docela drahý u toho obchodníka, až teda nějakýho najdem konečně. Už by to jako chtělo docela, no. Zajít do nějakého městečka, my se odtud můžeme odportovat. Semka se můžeme portnout, takže teoreticky my když se portneme sem, tak my se pak můžeme portnout zpátky, aha, ok, tak dojdeme sem teda. Když můžeme, tak proč to neudělat, že jo? A prodáme to všechno tady, protože mě už to nebaví všechno nejsou sebe. A taky bysme si mohli nakoupit nový poušnej. Tak obchod, prodat a teď pojedem. Ten meč můžeme rovnou taky prodat, protože ten asi používat nebudem, že jo? Takže ten prodáme, toho učedníka taky. Tak už máme lepší. Kladivo svítání, hůl svítání, pole. Ten plamen si ještě nechám, protože jinou hůl nemám. A tady to všechno asi prodám. A i ty čakramy. Tak, tohle asi taky prodám, jelikož to stojí strašně moc a já to asi používat ani nebudu. Sice to pěkná helma, to se musí nechat, ale je na sílu, takže mi je docela k ničemu, takže to prodám. A prodám všechno tady tohle a jí. Nebudu se ani dívat, na co to je, protože pak bych nad tím akorát moc zbytečně přemýšlel. Tady jsme se ještě nepodívali, na co to je. Ten prsten bludiště, ten je myslím jenom na to, jestli se nepletu. Ještě se koupíme si ty poušny ještě teda. Nepodívali jsme si, co dělá ten prsten, co jsme vlastně sebrali od toho bose, s kterým jsme teďka bojovali. Jo, držubu. Tak,
Podíváme se na ten prsínek. Příslušenství Eternal Slza. Minus 10 spotřeba many, plus 3% šance na kritický zásah magii, plus 5% zdraví. No, jakože mohli bychom to třeba nahradit za ten panin prsten třeba. Ať taky máme trošku ten. Trošku variaci nějakou. Tak, půjdeme pryč. Portneme se zpátky na ty narostlé zuby. To je dobrý, že se takhle můžeme portovat mezi tím. Já jsem myslel, že když už tam jednou jsme, tak tam musíme zůstat. Ale nemusíme, očividně, takže nice. Tak, portneme se sem. Tak. Paráda. A zajdeme tady za někým dole. No, to je ta typka. I had heard. From Remy's, I received word that one such as you entered Kurunk's tower with no trepidation, no anxiety. Do I even have to ask? Does the war chief still draw breath? Kurunk je mrtvý. It was said the gods would call their champion, and here you are, bearing the cipher, seeking the Primos. If you have learned something of primal magic, this staff may be of value to you. Take it with my thanks for your role in killing the warlord. Now my forces can put the rest of the Jotun to the spear beckoned. Okay, dostali jsme nějaký zrcadlo. Okay, to je nějaký žezlo asi. Tak, povolaný, co ti myslíš? Chci, aby Jotunové Jotuny ušetřila? Máš pravdu, měli by zemřít. Pořád představuji Jotunové hrozbu. Zabijeme je všechny. We do not need to attend to this task ourselves. My soldiers will see to the work. I will now take you to the henge, the device that transports the colossi between the city and the surface. Let us depart. Okay. Čekáme na fontánu. An artifact my people made. With the city in the sky, we knew we needed a way to travel from the teeth and back. The energies it focuses are the same as those that keep the city aloft. They can levitate people and objects safely. Okay, dobře. Tak jdeme na to. Podíváme se na to žezlo ještě, co jsme dostali. Ojojoj, to je hodně pěkný. Ale to je holé, sakra, já myslím, že je to žezlo. A nechci hůl, jakože je to cool, jako jo. Prvotní poškození to dává. No tak necháme si to, proč ne? Máme teď obě zbraně s tím. Už myslel, že tady na mě nalítávají nový, tady animáci. Tak, máme obě dvě zbraně s tou prvotní magií, takže to je docela nice, I guess. You did it. You don't fucking say. Tak. Tady máme nějaký kobalty. Nebo jak oni se jmenují? Kobolti teda. Uj! Ty tady po mně budeš házet tyhle, jo, hajzlíku. Tak, my jsme si vlastně udělali ještě ten novej skill. Teď jsem si ho všiml. Takže ho můžeme zkusit. Trojka. Tak. Pšum. Tak, seberám to třetinu many celkový, ale za to máme kolem sebe štít, který nám bude snižovat damage, který nám je dán. OK, to je nice. Tak, zajdeme tady za tu typkou. Už tam vidím, mají nějakou ikonu novou, která tam předtím nebyla. OK, tak kam mě to zavedeš, paní? Here beckoned. This artifact you see before us is a hinge. We use it to transport to the city. It may be uncomfortable at first. I still recall retching after my first journey with it. But it is the only way into the city. OK, takže tohle to nás vynese nahoru do nějakého města. To je asi tamhle ten velký shooter. Jo, jasný, OK. Paráda, aspoň nějaký město konečně, nulý. Odcestovat do Idyly. Konečně nějaký jméno města, který se dobře zapamatuju. Idyla, no, to je takový krásný jméno. OK, docela nice městečko. What is it? Tak. And here you have it. Idylla. Our great failing. Now let us go to Anakatos. He may hide from our people's needs, but he will not refuse a visitor sent from Athene. OK, proč se skrývá? The gods choose the Primos to lead we Colossi and to enact their will. Of the gods, we are the favored of Athene, the goddess of wisdom. Or we were.
Athene's once common words have been quiet for some time. The Primos has prayed in isolation for years, but she does not answer. Okay. Be cautious in these lands. Tak, doufám, že tady jsou nějaký pěkný obchůdky, docela by se mi to hodilo, takže se půjdem podívat. Já mám nějaký vedlejšák hnedka, tamhle další dva. Já bych radši nějaký obchod teda, místní mapa. Zatím jsme si žádnej neobjevili. Každopádně, snad tady nějaký jsou? Jo, tamhle už to vidím na mapě, paráda. Tak, půjdeme se tam podívat, co pěknýho nám tam nabídnou, nebo ne to to, jo. Samostatná lokace, ten obchod. OK, to je docela cool. Hello. Tak, nepotřebuju vůbec od tebe nic slyšet. Mistrovský léčivý letvar, jo. OK, to je docela nice. Tak, batoh, ten si rozhodně koupím. Ten si na 100% koupím. Tak a prodat asi nic, ten levcův přítel, ten taky ještě můžeme vlastně prodat, protože ten už taky nebudeme potřebovat. A to je zatím všechno. Tak, máme dalších 10 slotů k dobru. Tak, ty prodáváš poušny teda, ty prodáváš brnění teda, jo, řekalas. 270 tisíc, cože? To je dobrý na sílu teda, no. A jiný armor. Tak, talisman zimy, bla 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 bla. Chtěl by to nějaký dobrý, nějakou dobrou zbraně si tady třeba, tady ta by mohla prodávat, tady ta očividně bude prodávat zbraně. Jo, tyjo, čakramy, jináčí čakramy prodávat, jo. Hůl, žezlo bych chtěl, ukáž kolik stojí. What? A to je až od 18. A to ještě zdaleka nejsme 18. Ledové žezlo, a co tohle? To je od 12, to taky ještě nejsme. A co tohle třeba? To je taky od 12, a to taky ještě nejsme. Já tady nemůžu nic používat, protože jsem na to moc malý level, no si já srandu. Nejhorší pocit na světě, jo. A kolikátka my jsme teda vlastně? 9 teprve, no. Tak to si zatím nic kupovat nebudu. Jo, ty opravuješ, jo, to by se mi asi jaky hodilo. No, už to máme docela všechno zdrcený. Což to stojí tisícovku jeden, jedna durabilita? Wow, ok. No nic, nedá se nic dělat. Ok, takže, vy to tady všechno máte pěkně drahý a taky prodáváte docela OP věci. Ještě tamhle nahoře je nějaký obchůdek. Tam nevím, co se prodává. Co ty prodáváš? Náhrdelník ohnivé obrany, nebo zábrany teda. A co tam proti ohni? Žádný náhrdelník ještě nemáme, takže ten bychom si mohli nasadit aspoň. A prodává tu drahokamy, jo. OK. S tím jsem ještě nějak extra nedělal, ani asi neplánuju s tím nic extra dělat, takže na to prdím. Každopádně třeba se do toho někdy podíváme. Nebo na to se někdy podíváme spíš, teda bych to řekl líp. Tak, půjdem dodělat tam ten quest, ať taky to stihneme něco. Sice jsme v téhle epizodě už toho udělali docela dost, že jsme zabili jednoho bose už a všechno tohle, ale i tak bychom mohli udělat toho trošičku víc ještě. Tak. Kde je ty vole, ta typka? Tady až jo. Ona ta běhla zpátky, nebo ona tady na mě čeká celou dobu? No, ona tady na mě celou dobu čeká, wow. OK. Who cares, I guess. Tak. No jo, máš dlouhý nohy, běháš rychle cešánu. I wouldn't want the Colossi's failure to claim any more lives than it already has. Proč je uprostřed města díra? It is not here by choice. Or our choice anyways. Such questions would be better suited for the Primos. Suffice it to say that this was made in anticipation of something that never occurred. Takže tady je díra uprostřed města kvůli tomu, že na něco čekali, což se nestalo. Nebo čekali, že se něco stane, kvůli tomu to tady udělali, ale ono se to nestalo. Tak to spíš řeknu. OK. Whatever. Beyond these stairs is the sanctuary of the Primos. The leader of the Colossi people in the teeth of Naros. I must warn you, Onokotos has not left these quarters in years. He vowed to never cease his prayers until the gods answered them. And his people have languished for it. But I think his answer has finally arrived. Speak to him, Beckend. His people have need of him.
Okej, okay, nějaká rada ohledně Anokata? After years in his sanctum, I doubt he is the Primos I once knew. But though we all languish in the god's absence, none suffer as he does. He will likely see you as the answer to his prayers. Okay. Very well. Takže jdeme za tím Primusem, nebo za kým to? No, to je zase nějaká samostatná lokace, nevím, proč je to tady takhle debilně rozdělený, ale tak to se dá dělat. Tak tady je. Tady jsou nějaký čestky, které bychom teoreticky mohli vybrat, jelikož on je na druhé straně místnosti. Ale já to zatím dělat nebudu. Já vím, že jsem to potom dělal a jí. And though the path be fraught with tribulation, know that it leads to the land of our greatness, and that we walk it with you. Such were the words the gods spoke to the progenitor of my race when they sought to guide us from our base origins into a fruition of potential. The words have been in my heart every day of my reign, but now they are embodied. Welcome, beckon. At last, this city will be complete. Okay, město není hotové. Jak to? Because we are all of us, my whole people, incomplete. Because we are not worthy enough, not deserving enough to see such wonders of the gods. And I thought that failure was a finality. I have prayed to the gods in seclusion in hopes of an answer. They were as quiet as the silent choir. Now the beckoned is come. With you, the gods can bear witness to us atoning for our inadequacies. We must start at once, beginning with the Wreath of Absolution. Co mám udělat? The Wreath of Absolution can only be created from the hands guided by Athene. I must ask you to assemble it. First, a golden prayer circlet is needed to serve as its base. The art of crafting one is all but lost to us, but I require one all the same. The last Primos to wear a Wreath of Absolution, Arces, is buried with one such circlet. Sakandra led you to me, did she not? Then she will lead you to the circlet. Okay, kde leží Arková členka? It lies in his crypt, in the darkest pits beneath the city. They are old halls, and they have fallen into disuse. I understand there might be trepidations in taking such an artifact from my predecessor's crypt, but I assure you, it is ordained. The times we have arrived at are desperate, and when the heavens show their intent, one cannot stand too much on ceremony. Okay, dobře. Salvation awaits. Tak, mohli bychom zkusit tady vybrat nějaký ty čestky, podle toho, co on vlastně teď bude dělat. Jestli tam bude jen tak stát, tak bychom mohli vybrat tady ty na druhé straně místnosti. Můžeme to zkusit minimálně. Fko. Průměrná. Ojoj. Všiml si toho? No, jen tam tak stojí, ok, tak jdeme na tu druhou, co tady je. Jo, aha, to jsou jen tyhle ty, ok. Ukaž to kladivo, to vypadalo docela cool. Padlá hvězda. Ojojoj. To je jinačí kladívko, to kdybych získal za várat, jo, tak to asi tady chčí už. Tak, a ještě tamhle jedna česka, ale tu zatím vybrat nemůžeme, protože on tam stojí, jak retard. Takže to zatím nic. Tak jo, takže to bychom měli tohle z toho. Tak co bude? You return. Well, the Primos has not graced the ears of his subjects in ages. What has he said to you? Tak, potřebuji Arkovu členku, okej. Okay. The circlet of Arces. And Anakatos expects me to lead you to it?
Has his reclusion left him senseless? Has he forgotten his history as well as his people? Very well. As I cannot refuse the Primos, I will meet you in the crypts, in the undersewers of the city. Let us deal with this as quickly as possible. Okay, kde se nachází Arkova hrobka? We can find it in the crypts beneath the city sewers. They are old structures, forgotten as the city was built above them. Okay. Farewell. Dobrá, dobrá, dobrá. Tak, půjdeme se podívat. Hele, tady máme ještě jednu českou, ale tady je moc lidí, takže na to prdím. Půjdeme se podívat, za kolik pak se prodá to kladívko, co jsme teďka získali, jelikož my ho stejně asi využívat úplně nebudeme. Takže nemá cenu ho vůbec schovávat. Ale já nevím, jestli my můžeme vlastně prodat vůbec kradený věci. Těžko říct prodat. Za 14 000 jenom, tak to vlastně asi ani prodávat nebudu. Jakože je docela cool kladívko, takže na to prdím. Nebudu to prodávat, to je zbytečný. Jsem myslel, že to bude za víc teda. Tak, mohli bychom tady zkusit vzít nějaký vedlejšák. The famed beckoned comes to me at last. Admittedly, my request might be the smallest you will hear, but I wish to voice it nonetheless. Okay, co potřebuješ? To preserve the past. All around us is the great chisel and hammer of progress, keen on dragging my people towards enlightenment. But such progress means nothing without context. I wish for someone who can find artifacts of my ancestors, reminders of our simpler times. Okay, budu sbírat artefakty. Very good. I'll reward you for any artifacts you can find, but larger artifacts will do well for both of us. I await your findings. Okay, takže máme pro ní hledat nějaký artefakty a ona za každý artefakt, který donesem, tak nám dá nějaký bonus nebo odměnu teda. Kde má ty artefakty hledat? They are strewn throughout the teeth of Naros. They may be hidden in forgotten corners or carried by beasts as trophies. OK, takže je můžeme kdekoliv najít, a nebo je můžeme najít v některých enemácích, až je zabijeme, OK. Takže to je tady vedlejšák, ne, to je výzva, jasný, OK. Takže to nebyl úplně vedlejšák, takže hnedka zajdeme za druhým. A it would seem that the deliverer of my people has found me at last. Many honored greetings to you beckoned. If you would, I have more than pleasantries to discuss. Like many, I seek your prowess. Okay, co potřebuješ? A culling. Though the Colossi are a people of faith, more and more of us are reverting to the savage ways of our ancestors. The lowest of these doubters become marauders, bloodthirsty and violent, capable of nothing but wrath. They must be purged. Okay, zabiju pro tebe rancíře. I thank you. It is high time we bring their savagery to an end. Each marauder should carry a totem of some sort. Bring those to me as proof of your deeds. Kde mám ty rancíře hledat? They roam the lands below the city. I do not doubt that you will find them if you seek them out in the wilds. Teda, ale tady nejsou žádný normální vedlejšáky, tady jsou všechno jenom výzvy, tyjo. Jak ty klasický normální vedlejšák. To se tady tak neschopný, nebo co? Tohle to taky bude výzva, jelikož je to na tabuli. Takže na to prdím. Ty krásu, tady fakt nejsou normální vedlejšáky. Tomhle je ještě jeden teda. No ale já už bych to stejně asi zapíchl, protože už nic nestihneme teďka. Už máme necelých 30 minut, ale nemá cenu teď začínat nový quest. Jakož tohle je poslední video, který dneska točím. Tamhle máme Fateweavera a nějakýho healera. Každopádně Fateweavera my teďka nepotřebujeme, protože teď neplánuju měnit klasu zatím. A asi ani přes celý průchod tohle hrou už ji měnit nebudu klasu, takže asi tak. Každopádně tohle by bylo teda všechno pro tohle video. Já moc doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, můžete dát like, pokud ne, dejte dislike a pokud jste mi nezapomeňte dát odběr, taky si zapnout notifikace. Ať vám neteče žádnou příští upload. Každopádně jsem Jaktor a doufám, že se vám u dalšího videa. Čau čau!